to jako pracovat s kamarádama anebo se známýma, se kterýma se vyrůstala. Je to taková jako domácí atmosféra. Všichni si tykáme, včetně nejvyššího šéfa. Vystudoval jsem dějiny umění, pracuji teď jako jeden z team leaderů na service desku a já jsem důkazem, že nic není nemožná. V skupine PPF pracujem už takmer 5 rokov a donedávna som bol súčasťou Embeditu, ale posledné 3 týždne už mám tu možnosť pracovať v HomeCredite. Je to pre mňa také nové dobrodružstvo a aj z toho je vidieť, že skupina PPF má množstvo príležitostí, ako sa realizovať. Fungujeme v 10 zemích, máme 140 tisíc zamestnancov celosvetovo. Človek nájde príležitosti na veľmi zaujímavých projektoch na exotických miestach. Pro HomeCredit pracuji zatím jenom 3 týdny, ale jsem maximálně spokojená. Pracovat pro skupinu HomeCredit je dobrodružství každý den. Absolventům nabízíme raketový start kariéry, kdy už v prvním roce se můžou podívat do Číny, na Filipíny, do Indonésie, Vietnamu a Indie. Pracovať pre CETIN je veľmi zaujímavé, pretože je to sama o sebe veľmi zaujímavá spoločnosť. Absolventům nabízíme možnosť stát sa profesionálem v telekomunikačním oboru a široké rozvojové možnosti. Lidi na stánku Airbank sú tak super, že by som sa tam hned přihlásil. Jaký to je pracovať pro Airbank? Boží, neskutečný zážitek, i do práce chodíme rádi. Skupina PPF je skvelá, hľada na veletrhu Job Challenge nové tváre. Airbank, CETIN, Emberit aj HomeCredit majú skvelé týmy a sú proste super. Prací v jakékoliv entitě skupiny PPF nikdy neuděláte chybu a rozhodně se nebudete nudit.